Zdravím vás, Pražané. V dnešním 20. díle Čau Praho se podíváme na novou rodící se koalici na pražském magistrátu, která by se měla volit ve čtvrtek, a ohlédneme se nad zastupitelstvem Prahy 11, kde nová koalice, nová paní starostka popřela všechny svoje volební sliby. Tak pojďme na to. Čau Praho, vítám vás u 20. dílu mého politického podcastu o dění v Praze. Než se pustíme do Prahy, nemůžu si odpustit rychlý komentář celostátních témat, které teďka hýbou médii. Určitě sledujete aktuální ukazatele inflace. A tady je z minulého týdne informace, že inflace vzrostla o 17,5% v lednu. Ovšem, pozor, meziročně podle pana Motejlka vzrostla mezi lednem 21 a 23, to znamená ne meziročně, ale o dva roky, o 29%. To znamená, o třetinu se za dva roky všechno zdražilo. To znamená, pokud máte někde nějaké úspory na spořicích účtech nebo na běžném účtu nebo v hotovosti, tak jste přišli o třetinu peněz. Hrozné. Vláda s tím prakticky nic nedělá. Vymluvá se na Českou národní banku, ale přitom všichni víme, že vláda má celou řadu možností, jak to řešit. Paní Schillerová psala minulý týden, že lednová inflace z měsíce na měsíc o 6%, meziroční inflace je normých 17,5%, elektřina oproti prosinci plus 140%, vodné stočné 16,3%, teplo, teplá voda o 23%. A co na to vláda? Pan Stanjura z ODS? No, zrušil protiinflační dluhopisy, kterými jsme se mohli chránit proti inflaci. To zrušil hned, jak nastoupil do vlády před rokem a půl nebo před dvěma lety. A dneska chystá zrušení podpory státního spoření. A dokonce mluví o tom, že se bude zvyšovat DPH. Mezitím, co v jiných zemích třeba snižují DPH na potraviny nebo léky, na ty základní věci pro ty nejchudší, tak u nás se o tomto neuvažuje a uvažuje se o tom, že se bude DPH zvyšovat. Ze včerejška zpráva uteklo do médií, že se má opravdu zvyšovat odchod do důchodu. Dnešní padesátníci mají jít do penze v 66 letech, čtyřicátníci v 67 a lidé, kteří jsou dneska 34 a méně, tak dokonce v 68 letech. Takže já v 37 letech bych měl jít do důchodu v 67 přesně za 30 let. Tak takhle vypadá sociální politika současné vlády. A korunu celostátní politiky minulý týden tomu nasadil Ivan Bartoš svým facebookovým příspěvkem, který mě opravdu velmi rozesmál, kde mluví o tom, že vyjednal na vládě, že vláda dá až 800 milionů korun na výstavbu nových bytů. Tak prosím pěkně, 800 milionů je asi ještě méně než plivnutí do moře, protože třeba Piráti, aby jsme zůstali u pana Bartoše, u Pirátů, na Praze 11 rekonstruují dneska starou ubytovnu Sandra, určitě jsem o tom mluvil mnohokrát, na byty, a ten jeden byt v této ubytovně Sandra v nákladech vyjde na 4 miliony korun. To znamená, za 800 milionů korun tady od pana Bartoše se dá pořídit 200 bytů pro celou Českou republiku. To vyřeší bytový problém České republiky. Dobře, i kdyby jsme dokázali v některých lokalitách stavět levněji v nákladech a dostali se třeba na 2 miliony na jeden byt, tak je to pořád jenom 400 bytů pro celou Českou republiku v nejtěžší bytové krizi, která tady kdy od revoluce byla. Dneska lidé opravdu nemají bydlení, na mě se obrací každý den spousta občanů se svými životními problémy. Jsou to často rodiny s dětmi, které prostě nemají kde bydlet, jsou vystěhováváni ze současného bydlení, nemají na nový, schánějí a nedá se jim pomoci. Tak pan Bartoš dá 800 milionů na bytovou krizi. Opravdu smutné. Ale pojďme na Prahu. V Praze se prý blízká na lepší časy. Tady Česká televize oznámila 11.2. Pražští Piráti v onom hlasování schválili vstup do magistrátní koalice. Dokonce 86% pirátské základny v Praze schválilo vstup do koalice, čímž máme završen ten ostudný dlouhý proces, kdy Praha nemá nové vedení. Dneska je to, milí Pražané, 142 dnů od voleb, což je absolutní rekord. Já jsem tady pro zajímavost vyjel graf, jak to bylo od revoluce se sestavováním koalice, tak bylo to od nějakých 12 do 46 dnů maximum.
Maximum bylo v roce 2014 46 dnů. To byla doba, kdy vyhrálo hnutí ANO. Adriana Krnáčová tehdy sestavovala pečlivě koalici, protože jsme dbali na to, aby bylo všechno v koaliční smlouvě správně, aby jsme si tam prosadili náš program. V roce 2010 předtím, když sestavoval vládu Bohuslav Svoboda, bylo to 45 dnů. 2018, když to sestavoval pan Hřib s Čižinským a Spojenými silami, to bylo 40 dnů. Tak dneska, prosím, 142 dnů, neuvěřitelné. Máme se z čeho radovat? No, já to tak úplně nevidím. Já mám poměrně velký problém s pirátským osazením v té radě. Nebudu se skrývat a nebudu se vymlouvat. Řeknu vám proč. Jsou tam 4 lidé a se 3 z nich mám opravdu jako velký problém. Začnu asi tím nejméně známým, a to je Daniel Mazur, bývalý starosta Prahy 5, který byl odvolán pro neschopnost krátce potom, co vlastně do funkce starosty Prahy 5 nastoupil, a byl pro tu neschopnost odvolán a byl instalován Zdeňkem Hřibem a jeho kolegy do Pražského inovačního institutu, což má být institut, který má pomáhat rozvoji startupům a inovacím v Praze. No, nestalo se tak, stal se z toho takový zvláštní místo pro odkládání nepotřebných pirátů. Psala třeba o tom tady E15 v roce 2022, takže před dnešním rokem. Sporopražský inovační institut je to odkladiště pirátských politiků. Dokonce ještě v prosinci minulého roku už po volbách se hledal nový ředitel, protože tam byl absolutní chaos, nefungovalo tam účetnictví, audity tam odhalily spoustu problémů, a tady Praha IN píše, Pražský inovační institut pod palbou, STAN žádá odklad tendru na ředitele, protože už prosinci si myslel STAN, že bude mít pod sebou školství, že to spadne pod ně, to se nakonec stalo, takže tehdy zablokovali nového ředitele a pan Mazur, který za to je odpovědný, nebo byl na začátku, tak dneska povýšil a bude radní pro IT smart inovace. To znamená, to, co nezvládl v Pražském inovačním institutu, tak dneska bude dělat jako radní. Další expert je Adam Zábranský, který do dnešního dne dělá radního pro bydlení, kde víme, že se proslavil spoustu neslavných věcí, jako třeba hned na začátku koalice minulého volebního období, žaloby, rozkol v koalici, kauza privatizace bytů na Černém mostě nekončí. Možná si už to nespomenete, ale byla to věc, kdy byly připravené poslední vlny privatizací na Černém mostě, ti občané už měli založená družstva, měli připravené úvěry, byli nachystaní na to převzít ty domy od města. Adam Zábranský tehdy jako nový radní pro bydlení chtěl ty rozjeté privatizace zastavit a tím způsobit tím občanům škodu v tom, co měli už připravené. Další kauza, kterou si možná vzpomenete, bylo plán na šmírování občanů Prahy přes elektroměry. Taktéž nápad z dílny pana Zábranského, který chtěl s pražskou energetickou společností zjišťovat, jaké byty jsou neobsazené, a šmírovat takto lidi. A potom samozřejmě ty neskutečné a nekonečné stížnosti z různých lokalit pro ubytovávání sociálně slabých, kde jim nedokázal poskytnout dostatečnou péči a vznikly tam obrovské sousedské problémy, které vygradovaly třeba tady otevřeným dopisem radnímu na magistrát s paní starostkou z Hřeb z Prahy 17. Bylo toho celá řada. Tak tento člověk, Adam Zábranský, má mít, prosím, na starosti majetek a legislativu. Potom, co nezvládl bydlení, posouvá se dál na majetek. No a Zlatý Hřeb večera je pan primátor Hřib, dneska dosluhující, který má dostat dopravu. Tomu říkám opravdu kozel zahradníkem. Jemu se tady zrodil dozimetr, největší korupční kauza v historii Prahy v dopravním podniku, který měl přesah a chapadla i do dalších společností. Nedokázal to vyřešit, jeho prvního náměstka odvedli dokonce v poutech policisté v přímém přenosu a pan Hřib chce dělat šéfa dopravy, prvního náměstka pro dopravu, kde se mu tenhle ten problém stal. Neuvěřitelné. No, ještě bych k tomu řekl jednu věc, co mě překvapuje, že STAN, který má 5 zastupitelů ze 65, má v nové radě 2 radní.
to je naprosto úžasný výkon a asi bychom se měli ptát Stanu, jak je možné, že tohleto dokázal vyjednat. A mě určitě bude zajímat i to, o čem jsem už asi v minulosti mluvil, a to je prohlášení tiskové konference starostů nezávislých, kde tehdy, a to se nebavíme o nějaké historii, to je jaro minulého roku, těsně před volbami, tak Petr Hlubuček, tehdy ještě na svobodě, ještě bez obvinění, představil Petra Hlaváčka jako nového lídra Stanu do voleb a prohlásil, společně dokážeme dotáhnout věci, které jsme slíbili nejen voličům, ale také sami sobě. A mě bude hrozně zajímat na ustanovujícím zastupitelstvu, co Petr Hlaváček jako lídr Stanu musel slíbit tehdy Petrovi Hlubučkovi, že bude pro něj vykonávat. Takže to je asi tak. Ve čtvrtek nás čeká ustanovující zastupitelstvo, kde by se měl volit nový primátor, nová rada. Uvidíme, jak to dopadne. Já vás o tom budu určitě hodně informovat a samozřejmě budeme se snažit zarazit všechny levárny a lumpárny. Co se nám nepodařilo zarazit minulý týden, už jsem o tom informoval v médiích, asi jste to možná zastihli, ale radši vám to řeknu, tak to je třeba zahraniční cesta členů zastupitelstva do Japonska. Já tomu říkám rozlučka primátora Hřiba se svými kolegy. Tři Piráti, jeden Staňák, jede do Japonska na 10 dnů za skoro 400 tisíc korun daňových poplatníků. Je zvláštní, že to bylo schváleno víceméně na poslední radě předtím, než pan Hřib odezdá své kompetence k zahraničním cestám novému primátorovi. A je velmi zvláštní, že tam nejede nikdo ze spolu, nikdo z té nové koalice, jedou tam Piráti. Tak. To je asi k magistrátu to zásadní, ve čtvrtek se udějou další věci a pojďme nakonec ještě na Prahu 11. Tam jsme měli zastupitelstvo minulý týden, které pro mě bylo obrovským zklamáním. Paní starostka z Hnutí pro Prahu 11, Piráty a Prahu sobě slibovali, že nová koalice bude pro občany, že se budou bavit s opozicí, že budou plnit jejich program. Já mám jejich program perfektně nastudovaný. Překvapivě jejich program je z velké části, řekl bych tak, více než z poloviny, shodný s programem Hnutí ANO. Proto jsme i byli překvapeni, že si nás nevybrali do koalice, když to tak i občané chtěli, protože Hnutí pro Prahu 11 skončilo těsně první před Hnutím ANO. My bychom dohromady ve dvou měli společně velkorysou většinu, 21 hlasů zastupitelstvů ze 35. Oni si radši vybrali systém, který nerespektuje vůli voličů z Piráty a Prahu sobě a ta koalice už jim po měsíci moc nefunguje. Tak vzhledem k tomu, že neplní své sliby, tak my jsme jako Hnutí ANO předložili celou řadu návrhů, které se odrážejí právě i v jejich programu. Třeba pohotovost na Jižním městě. Tak Hnutí pro Prahu 11 má ve svém programu jasně napsáno, vrátíme na Jižní město dětskou pohotovost a výjezdovou zdravotní službu pro seniory. My jsme to jako Hnutí ANO navrhli, a představte si, nebylo to ani zařazeno na program, aby jsme o tom mohli jednat. Dokonce na projednávaném rozpočtu nebylo vůbec myšleno na to, aby se po roce 2024 současná služba, ta, co dneska funguje, mohla prodloužit. Je tam 0 korun na rok 2024, není možné v tuto chvíli zasmluvnit. Díky Hnutí ANO a dlouhé diskuzi v rozpočtu jsme alespoň prosadili, že se na to mají použít peníze, které v průběhu roku přijdou z daně právnických osob, takže díky Hnutí ANO bude lékařská pohotovost snad prodloužena. Pokusíme se, budeme bojovat, držte nám palce. Co je podle mě absolutní lež a porušení slibů voličům, tak je snížení daně z nemovitosti. Je tady jasně napsáno v programu, snížíme daně z nemovitosti na původní úroveň roku 2019. Mají to černé na bílém v programu Hnutí pro Prahu 11 a dneska se k tomu neznají. Na přímou otázku paní starostka na zastupitelstvu neodpověděla, odpověděl jí kompetentní radní pro finance a ten řekl, že možná na konci volebního období se o to pokusí. Nehorázné. My budeme trvat na tom, ať se daň sníží okamžitě, protože teď je ten problém. Teď žijeme v inflaci, teď máme energetickou krizi, teď potřebujeme pomáhat našim lidem, našim sousedům a snížit daň z nemovitosti, takže my to budeme navrhovat opakovaně na dalším zastupitelstvu.
Další velká lež pro voliče Hnutí pro Prahu 11. Nedovolíme zhoršení vašich životních podmínek nesmyslnou zástavbou. Jak všichni víme, jedinou možností, jak zastavit zástavbu efektivně, je vykoupit některé pozemky zpět. Bavíme se třeba o objektu Vojtíškova, bavíme se o třeba parkovišti Kaplanova na Rostylech, anebo starém kině Galaxie, kde má vzniknout 500 nových bytů. Tipněte si, kolik Hnutí pro Prahu 11 navrhlo do rozpočtu letošního roku na výkupy pozemků. Je tam asi 150 tisíc, tedy nula, a za to se nedá vykoupit vůbec nic. Opět lež voličům. Další věc, která asi trápí všechny jeho měšťany, kteří mají auto, tak je parkování. A Hnutí pro Prahu 11 slíbilo parkování bez hledání, dokonce to byla jejich druhá kapitola v programu. A víte co? Na rok 2023 snížili rozpočet na parkování o 40%. Dají do parkování ještě méně, než do nich dávali Piráti. Máte pocit, že by se minulé 4 roky parkování nějak výrazně zlepšilo na Jižním městě? Mně to moc nepřipadá. Vzniklo pár míst na Vězdoslavové, někdy se něco povedlo upravit, vznikly nějaká nová hlídaná parkoviště, ale žádné terno to není. A Hnutí pro Prahu 11, které slibovalo, že vyřeší parkování na Jižním městě, o 40% snížilo rozpočet, přestože jdou nahoru náklady a tak dále. Mě by zajímalo, z čeho chtějí stavět ty parkovací domy. A poslední věc, zase pregnantní porušení jejich slibů. Z bývalého kina Galaxie chceme kulturní dům Jižní město pro kulturně společenské centrum. Zase v rozpočtu je na to 0 korun. Přesně 0 korun na tento volební slib. My jsme to do zastupitelstva navrhovali jako bod. Chtěli jsme Hnutí pro Prahu 11 pomoci. Nebylo vyslyšeno, nebylo vpuštěno. Nehorázné. Na závěr bych jenom chtěl poinformovat, že jsme začali s kolegy z Hnutí ANO, protože se dějou na Jižním městě tyto neskutečné věci, vydávat měsíčně náš časopis Jižní město žije. Posíláme ho online do e-mailu, to znamená, pokud byste měli zájem, aby vám chodil také každý měsíc, tak mi napište, není problém vás přihlásit k odběru. Dneska máme celou řadu adres, které jsme nazbírali našich sympatizantů, takže tím všem to chodí, dáváme to samozřejmě i na Facebook, na sociální sítě, takže pokud chcete být v obraze, co se děje, nejenom z oficiálních zdrojů, z klíče, ale co opravdu děláme pro Jižní město my a co vás trápí, tak napište, my vám to budeme posílat každý měsíc, také tam jsou informace, kdy se můžete s námi potkat třeba na pivu, a na rozdíl od koalice, od radnice, jsme udělali jednu stranu sousedské okénko, kde dáváme prostor vám občanům vyjádřit zaprvé své názory, své nápady, co třeba na Jižním městě zlepšit, ale také zdarma inzerci pro místní podnikatele, kterým nikdo nepomáhá. Takže teďka v novém čísle najdete třeba inzerci na restauraci 213, kde shodou okolností zrovna teďka ve středu pořádám pivo pro občany, jste velkoryse zváni, pivo je na mě, takže 15.2. od 19 hodin restaurace 213 Křípského ulice, budu se moc těšit. Budu taky moc rád, když budete sdílet moje video, aby si ho mohlo pustit kdokoliv další, kdo má zájem o to vědět, co se děje v pražské politice a případně na Jižním městě. Tak to je za mě zase asi úplně vše. Pište mi, volejte, já se těším zase za týden na viděnou.